Nějaký režim. Nikdy nevíš. Pánové, tak to je mazec. Ale za náma už to jede. Asi ne. Dobrý, pojď. Docela dobrý. Jsou ty uzavírky prostě. Geniálně. Tak to sála, ty. Tady se taky děláš, vidíš, jo? Vol. Mega, mega. Tady je úplně ten začátek, je úplně nádherný, jo. Ty vole. Ty, to není dobrý, jako. Hajde pomalu. Musíme dostavit. Dostav. Krávo. Já bych se vrátil teda, teda jo. Ne, kurva. Ne! Velký jsou. Pardon, tak chci vidět. Ty jsou mega. Ty vole. A to je nějakou korunu?
Ale to bylo to krásný. Hej. Dáš mi do ruky. Všude. Pojďte se, kdo všude být. No, tu věc, když to tady bylo, to má hodně aut, asi docela památku. Tak to bylo hodně moc, jako, to bylo hodně moc. Krávo! To polehlo asi, no. Čum ty ta benzína, ta střecha? Jo, jo, to je dobře zasypané. Ani v zimě kolikrát. Vězení se vězení uzavře. Vězení se nedostane. Vězení se dneska nedostane. Uvěřitelně vám nalítali. Proti bouřkám, no, proti všem. Hřeben to. No. Dobrý Vánoce, jako pánové. To slovo, to jsou Vánoce. Teď bude vidět to pole krásně. Teď je to tak... Ještě ne. To by byl pěkný mega.